Nova uvádí. Neviditelné komando. Operace Dlouhý luk. Zásah proti obchodu s drogami a dopadení uprchlíka. Tak co? Dobrý, šéf. Jde to jako po másle. Máme dobrý čas a taky počasí. Moře bude nádherně klidný. Tak se zatím zkuste vyspat. Neměl bys na ně dát, brácho. Nejsem unavený. V divočině na to nebudeš mít čas. Hele, máma by z tebe měla radost. Začínáš mluvit jako on. Promiň, Michael, to jsou bojové reflexy. Jseš fakt napruženej, Fraker. Jo, jde o hodně. Nerad bych, aby na téhle misi někdo vylítnul v nesprávný čas. O mě se bát nemusíš. Záleží mi na tom. To musíš dělat, Braigl, všude, kam přijdeš? Měl jsi být včera večer na ostrově. No jo, jasně. Abych tam s tebou meditoval a poskakoval jako ve filmu Bruce Lee a... Ne, díky. To je tvůj problém. Jo, co je můj problém? Tradice. Ty, já mám spousty. Jo, já vím. Děda byl u námořnictva a tvůj tatík u žabáku. Jo, správně, no právě. Já mám v krvi tradici žabých mužů. Válečnictví. Maurové. A Pygmejové, já vím. Jo, hele, Majku, dej mi pokoj, třeští mi hlava. Jak moc si včera pařil? Hele, každý máme před bojem nějaký ten rituál. Co je? Co tím jako myslíš? Ty se ptáš, co tím myslím. My se známe už pěkně dlouho. Vidím, že nejseš ve svý veselý, radostný a sympatický kůži. Co je?
Měl jsem ošklivý sen. A ty tvoje sny. Seš jedinej žabák, co znám, který dá víc na sny, než na průzkum. Válečnická mystika. Já vím. Jako pygmejci. Co? Pěkný pygmejský sny. Polní letiště San Domenico. Ten kokain je jak ty. Extra. Aby ne, vždyť stojí 5 milionů. Kde pak? Na celém světě nenajdeš vyšší kvalitu nebo hodnotu. Chci probrat ten transport. Fiš, chci mít jistotu. Máš je mít? A ještě záruku vrácení. Pokud ti zásilku zabaví, vrátíš nám diamanty. Neboj, nikdo to nezabaví. Postaral jsem se, aby se něco takového už nikdy neopakovalo, ale na důkaz dobré vůle ti dopředu zaručím celých 25% z hodnoty zásilky. Já chci 100%. Přece se nebudeme dohadovat na tak ošklivém místě. %. Vyšít nemůžu. Ale jistě, že můžeš. Já to cítím. Bylo bezpečnější, když jste všichni byli komunisti. Teď nás zajímá zisk. Co bys řekla na 60%? Jenom zkus ještě přidat. 70%? Нет. Nemůžu dýchat. 80%. 90%. Už to skoro bude. Tak dál, nepřestávej. Jo, 100%. Tak vážení, 15 minut do seskoku. Rozumím. Manny? Milenci, dobrý znamení. To si tutově vrzneš. Tak mi dej taky. Tu, co znamená bohatství. To je žolí. 7 mečů. To znamená? Že seš vůl, když těm kecům věříš. To je náš tým. 7 mečů. Nás je 8. Na mě si zapomněl. Já na vás dohlížím. Beze mě by tu nikdo z vás nebyl. Šéfe, chcete kartu? Tak mi ji vyber. Smrt. To není dobrá karta. Ta je pro nepřátele. Schovej ty karty. 6 minut. Tak jdem na ně. Styk! Otevírám rampu. Připravte se. Běž! Běž! Schazuju člun. Člun schozen.
Pobřeží San Dominika. Se počlu. Letiště je 2 kilometry do vnitrozemí. A Hacienda necelý kilák. Prograna je to sranda. Ty, Roy, ať nevyhodíš sám sebe. Teď mi dlužíš prachy. Jdeme. Už jsme u Haciendy, ale kde je Galindo? Karle, vylez nahoru a podívej se. Myslel jsem, že tam má být. Bude tam, Mikey. Karle? Číšník. A zahradník. Nikdo víc. Budeš řídit? Jo. Nastav nálože na ruční odpálení. Někdo jde. Galindo. Bingo. Říkal jsem ti, jak hodinky. Každý den ráno si venku čte všechny finanční rubriky, které mu přijdou pod pracky. Seberem ho, až Roy vyhodí skladiště. Sakra. Kam jde? Nevím. Možná šel na záchod. Jdi. Můžu ho sejmout. Já to udělám. Ne, mám ho. Ta nesklame. Když ji nevdechneš. Čistý. To je divný. Měli tady být tuny koksu. To i náš soused má líp hlídanou kůlnu. Bacha. Máme minutu.
to za šipku? Není mrtvej. To ani nemusí. Dej mi dalekohled. Kdo je tohle? O ní se vůbec nemluvilo. Jedno je jistý. Žádný zbraně u sebe nemá. Podle toho, čemu říkáš zbraně. Co když v tom nejede? Tady, s Galindem. Námořník komanda. Přesně jak hodinky. Své peníze jste si zasloužil, kapitán. Teď! Tady Cox není. Co to má být? Pryč! Tak to byl hangár, přesně. Skvěle. Stráže mizí. Zbývá zahradník. Pojď, za Mikem. Útok! Kryjte se! Na ně! Pohyb! Meni nákladňák! Roji, za tebou! Rychle, rychle, dělej! Přísně, dělej, padáme!
Jak dlouho jsi smyslel, že vám dovolím, abyste mě neustále obírali, zabírali mé lodě, konfiskovali mi letadla, ničili mi laboratoře. A teď jste ještě chtěli vpadnout sem do mé země, do mého domova a unést mě. Nech si to svoje opovržení. Tady pan Galindo má miliardy. Čekáš, že se spokojím s penzí pozorovatele OSN? Tým nežije. A tahle mise skončila politickým fiaskem. Kolik jsi dostal? 2 miliony. Prachy a diamanty. To jsou mé diamanty. No to co do toho. Víš, co teď udělám? Useknu ti hlavu a pošlu jim ji zpátky plnou kokainu. K zemi. Co ty jsi zač? A ty jsi kdo? To je fuk. Berem Galinda a mizíme. Já vás zabiju. Ještě slovo a seš mrtvej ty. Pane, co to je? Majku, pomoz mi! Hlídej ho. Vydrž, jdu pro tebe. Hni se! Apuráte! Jdu pro JJovo tělo. Nenechte je utíct! Má JJ. Bez něj nemůžeš odjet! Komando lidi neopouští! Vydej nám zpět Galinda a nikdo tu nemusí zůstat! Je to na tobě. Co ty na to, Majku? Dostanu ti ty šmejde. Půjdu po tobě a vyrvu ti srdce z těla. Jdeme! Honem! Zabije, než se dostanou ke šulům! Běž! Čluny jsou tímhle směrem. Galindo jich má víc. Za mnou. Jdeme. Veliteli, tady. Kde jsou ty lodi? Ona vás zradila. Zmlkni. Má tu podvodní skútry, kdyby musel zmizet. A kolik? Dost pro všechny. Lže vám. Věřte mi. Nepotřebný pryč. Jste blázni.
námořní základna Holsey Key West speciální operaci. Zaži. Vezmete nás na velitelství, abychom se užili? Jistě. Můžem? Je váš. Ještě není konec. Něco ti řeknu, Carlosi. Řekni mi, kde jsou diamanty a já se přimluvím. My už můžem. Pojďte se. Díky. Dobrý? To nic nebude. Odveďte slečnu Wileyovou, že? Správně. Odveďte ji do cely, dokud ji nevyslechnu. Moment! Ona není zajatec. Skvěle. Aspoň zjistíme, co teda je. Jsem z protidrogového a pracuji v utajení. Tím útokem jste zničili 19 měsíců vyšetřování. Jak to, že o vás neví? Co je mi potom? Možná proto, že jsem v Rusku nebyla vidět, možná pravá ruka neví, co dělá levá, anebo možná, že vy nejste dost velké zvíře. Vy se hádáte? Ale já přišel o 2 muže. Přivezte je sem. Opatrně. Otevřete dveře. Pardon, pojďte. Díky. Pane, Co? musíte jít na ošetřovnu, vyměníme vám obvazy. Jen s ním, jdi, kape z tebe krev. To nic. Musíme zpátky. Nehýbejte se. Musíš to zařídit? A je mi to jedno jak. Musíme pro JJovo tělo. To nemůžu povolit. Rozhodně ne teď. Ta Frakerova zrada nás zasáhla mnohem víc, než si umíš představit. To Galindo chtěl. Jo, ale máme ho. A to je to hlavní. Ne. Přivést JJ a dostat Frakera. To je to hlavní. Nechal jsem tam příslušníka speciálních sil. Přítele. U nás se umírá. Od toho tu jsme. Ale slibuju ti, že použijeme veškeré diplomatické Právě politika za to může. Museli jste s námi poslat tu svini Frakera, aby tahle drogová válka byla mezinárodní. Chci Frakera dostat víc než ty. Ale nemůžeme nic dělat, dokud nebude správný čas. Teď. Právě teď. Nevracej se, Majku. To je rozkaz. Pak v téhle armádě okamžitě končí. Kam jdete? Chci okamžitě podrobné hlášení o celé akci. Pusťte mě, už takhle budete mít co dělat, abyste to vysvětlil mým nadřízeným. Kde je Mike? Odešel. Kdyby nebyl zraněný a vážně tam hned vyrazil, poslal bych za ním vojáky. Co je to s tebou, Andy? Vždyť se býval jeden z nás. A dostával jsem rozkazy. Ty dostávám pořád. To se nezmění. Ale všechno se změnilo. Probereme to radši někdy jindy. Zkus zajít za Mikem a domluvit mu. Prostě nemůže mít všechno, co chce a kdy chce. Po tom tvým zásahu s ním teď nebude moct mluvit nikdo ani já. Musíme ho nechat pár dní vychladnout. Radši s tím neotálej. Totiž pokud půjde po Frakerovi sám, tak já udělám všechno, abych ho zastavil.
Tušila jsem, že tímhle jezdíš ty. Jsem, co jsem. Ty a Rambo, co? Co chceš? Pokud se tam vracíš, musím jet s tebou. Mám tam diamanty za 5 milionů a chci je zpátky. Jsou tví? Měla jsem je na starosti. Riskovala jsem kvůli nim. Ty se odepíšou. Proč na to nekašleš? Proč ne ty? Mám jiný důvody. Jestli se Fraker těch diamantů zmocní, zabezpečí se tak, že ho v životě nenajdeš. Když se spojíme, možná dostanem, co chceme. Nerada to připomínám, ale nebýt mě, tak si neměl hlavu. Pokud seš chlap, řekneš mi, ať jedu taky. Pojeď. Señora Galindo. Señore Galindo, tohle je nesmírně politováníhodná politická záležitost. Už jsem vznesl diplomatický protest a požaduji váš bezpečný návrat. Ticho, poslouchejte. Okamžitě se spojte s Frakerem a řekněte mu, že když nenajde způsob, jak mě odsud živého dostat, nikdy svoje peníze neuvidí, ale když naopak uspěje, dostane dvojnásobek. Señore Galindo, nezlobte se, ale nechtěl bych se účastnit něčeho ilegálního. Poté, co se s Frakerem spojíte, rychle vyhledáte velitele mé ochranky a řeknete mu, ať najde tu blonďatou potvoru, která mě zradila a pomalu ji zprovodí ze světa. Nezlobte. Buď to ona nebo vaše paní. Můžete si vybrat. Kde jsi na Florida Keys? Miluju to tady. A taky film Key Largo. Chtěla jsem být Bogart. Beckelová, ne? To na druhém místě. Jak dlouho tu žiješ? 12 let. Po rozvodu? Máš děti? Kluka. V pubertě. Žije s mámou v Atlantě. Mýmu je 8 a je s tátou v Bruselu. Tuhle cenu platíme za život, co jsme si vybrali. On si vybírá nás. Majku, už zase krvácíš. Na. Je hluboká. Na jednom místě se ta rána dobře nezavřela. Jenom to obvaž. Nerad se na kohokoliv spoléháš, co? To tetování je maorský, že jo? Jo. To, že je kolem té jizvy, je náhoda, nebo to něco znamená? Něco to znamená. Něco tam je. Promiň. Žraločí zub. Malý suvenýr. Nesnáším je. Vždycky jsem si říkal, že mě zabije žralok. Udělám ti pár štychů. Vydrž.
Jménem města Miami a společnosti Millennium Cruise Lines předávám pohár celoamerického gymnastického přeboru. Díky. Je to fakt nádhera. Ta plavba a vůbec. Všichni jsou teď na nás tak milí, že chceme soutěžit ještě usilovněji. Přijímám pohár za tým i za našeho trenéra. Gratulujeme! Výborně! Tady, děkuju moc krát. Chci vám všem poděkovat, že jste přišli na tuhle nádhernou slavnost. Také bych chtěl poděkovat plavební společnosti, panu starostovi, no a nakonec pochopitelně i samotnému městu Miami. 1, 2, 3, 4. Promiňte, pane. Jsem Tina Hughesová z Millennium Cruise Lines. Blahopřeji vám. Děkujeme. Naplánovali jsme malý výlet na Bahamy. Je to bonus, který vám nabízíme, zatímco budeme v přístavu. Tak pojďte za mnou. No tak pojďte. Dávejte pozor na hlavy, ať se neuhodíte. Jo. No. Paráda. Tak a můžete si sednout kam chcete. Můžu se? Těšíte se? Slečno, pardon, Bahamy jsou na východ, letíme na jih. Náš pilot jistě ví, kam má letět. Ale proč na jih? Možná se potřebuje vyhnout nějaké bouři. Nebe je čistý. Pane, mohl byste si sednout? Jdu za pilotem. Co pak? Jdeš někam? Jen se uklidněte. Kdo jste? Koukej, když dostaneš rozkaz, měl bys fofrem poslechnout. A teď si sakra sedni! Všichni hned sednout! Jo, jasně. Tak, co nevidět, přistaneme na místě určení. Toto slovo označuje i osud. Když budete hodní, nic se nestane a nejspíš vyděláte majlant na tom, jak budete později z tohle strašlivé utrpení popisovat. Ale když budete zlobit, všichni si tím vlastně napíšete vlastní nekrolog. Je to jasný? Takže se uklidněte a užívejte si let.
Ďáblův ostrov, souostroví Dry Tortugas. Pohyb! Padejte ven! Padej! Tak se hni, rychle. Povídej, Craig! Povídej! Vypadá to dobře. Střely i chlapy jsou na místě. Všechno je připravené. Pohyb! A pokusem! Tak dělejte, jedu, pohyb, honem! Mějte sebou! Proč nám to děláte? Pohyb! Rychle! Jdeme! Honem! Co s námi uděláte? Klapni a padej! Proč to děláte? Protože jste miláčci Ameriky, lásko. A ty jsi z nich ta nejsladší. Pojď se mnou. Ne! Dělejte, honem! Jedu! Dělej, koče. Dostanu tě k filmu. Pohyb, rychle! Dovnitř. Pohyb! Honem. Jděte dovnitř. Rychle. No tak, jděte se. Dělej. Ty taky. Prosím! Puste nás! Ne! Zavírejte nás tu! Když tak. Puste nás, prosím! Kratší. Otevřete! Ne! No ne! Ahoj, tak co? Spal si den a půl. Máš tu někde kafe? To nepiju. Pro návštěvy ho nekupuješ? Žádný nemývám. Snad se nezlobíš. Půjčila jsem si to na spaní. Kolik šuplat si přitom prohrabala? No, jak to říct? Byla jsem napružená a vzhůru. Zajímal si mě. Tohle si taky zkoušela. No, ani ne. Na, pro tebe. Když prý nosíš zub žraloka, který tě napadl, jiný tě nekousne. No fakt. Věř mi. Tedy paranoidní člověk by to tu nesnášel. Kde jsi vzal ty masky? To je dárek. Vážně? I ty zbraně? Jo. Gurkské nože? Kendo Shinai? Zuluské kopii? O válečnictví toho víš dost. Jo, ale některé z těch zbraní mi vůbec nic neříkají. Vážně se chceš vrátit do San Dominika? Jako ty po sobě nenechávám nedodělanou práci. Jen doufám, že nechceš útočit jenom těmi kopiemi. No, to je působivé. Browning 30? Ty jsi sběratel. Pokud to jsou dárky, máš zřejmě přátele vysoko. Má kliku, že vůbec nějaký má. Kde jsi se loudal? Už ti říkal, že ti ukáže, co má, když mu to ukážeš taky? Jo, má tu hezký kousky. Roy,
Promluvíme si? Ne, nikdy. Vyloučeno. Prostě ne, do té džungle se nevrátím. Vrátíš. Kde pak? Ano, vždycky se vracíš. Ale tentokrát ne. Tak proč jsi tady? Abych ti zabránil udělat něco, čeho budeš litovat. Lituju, že tam zůstal JJ. Ne, tak tohle mi nedělej. Víš přece, jaký mám plány do penze. Pomoz mi. Hele, za měsíc skončím a je ze mě civil. Rozjedu svoji bezpečnostní firmu a budu pomáhat lidem v asfaltový džungli. Jo, já vím, válečníci ve velkoměstě. Jo, přesně tak. A pokud do toho chceš jít se mnou, tak přestaň vyvádět. I na to dojde, ale něco mi dlužíš. Jo, a za co? Za Kuwait. A co Grenada? Kolik peněz potřebuješ na rozjezd té firmy? Co? Víš, že státní pojišťovna nabízí 20% tomu, kdo jim ty diamanty vrátí? Ne, to není fér. To ne, Majku. Tak jo. Budíš kvůli JJovi, ale ne kvůli nějakým diamantům nebo snad pomstě. A taky bych nerad viděl, jak vás zabijou nebo jak rozpoutáte 3. světovou. Dík. No jasně, nemáš zač. Věděl jsem, že půjde. Hej, já to slyšel. Ale tím to hasne, tohle bylo naposled. Vážně. Jasně. Velitelství speciálních operací. Jsem členkou celoamerického gymnastického týmu. Byli jsme uneseni jako odveta za ilegální únos Carlose Galinda. Drží nás jako rukojmí na Ďábelském ostrově v Mexickém zálivu. Pokud sem Galinda nebude dopraven do zítřejších 6 hodin večer, naše cela bude zaplavena. Jestli se nás někdo pokusí osvobodit násilím, také nás utopí. Takže se o to nepokoušejte. Tak, co víme? Tedy... Víme, že je drží na Ďábelském ostrově v Mexickém zálivu a ten ostrov leží mezi Floridou a Kubou. Kdysi jsme tam měli trestaneckou kolonii. Nikdo tehdy neunikl, protože se vody hemží žraloky. Těžko tamtud utéct. A stejně těžké je se tam dostat. Tak jak ty nevinné chudáky osvobodíme? A pro začátek nepovolíme žádné další pochybné vojenské akce. Teď musíme navázat dialog a začít vyjednávat. S takovými lidmi se nevyjednává. Na ně se bere to největší kladivo. S tím souhlasím. Tohle chce rozhodnou akci. Rychlou odezvu. Jsou to američtí gymnasté. A naše veřejnost si jich váží a miluje je. Ale nikomu nesejde na tom, jestli máme pod zámkem cizího narkobarona. Stejně za něj nastoupí další. Vyměňte je. Pánové, 2 mí muži museli zemřít, abychom Galindu dostali za mříže. Slyšel jste rozkaz? Zavři oči. A zatni všechny svaly v těle. Ne, tohle já nemůžu, fakt nemůžu, zkoušel jsem tohle, není to nic pro mě. Buď pozitivní. A právě proto nechci rozbíjet kokosáky. Tady nejde o kokosáky. Ne, jde o to, že jste špadlej na kokos. Pardon, ale snažím se soustředit. Rozptyluješ ji. Víte co? Vy si tu hrajte s ořechem a já se k vám přidám, až půjde o zbraň. Dokážeš to. Stačí veškerou energii zaměřit do toho ořechu. Mám zaměřit svou energii? Jasně. A rozbiju kokosák? Začínáš chápat. Ta tradice.
Rozdělíme se. Odlákám je a vy je zdržíte. Tímhle? Jsou to zbraně. To byl Fraker. Věděl, že po něm půjdu, tak nařídil tenhle útok. Já myslela, že mě hledá Galindo. Není to jedno. Všichni jsou stejní, ale nevyšlo jim to. Tak teď mi. Powers. Co děláte? Jdem na ryby. Přikázali mi propustit Galinda. Jen přes mou mrtvolu. To spíš přes mou. Osobně ho mám předat Frakerovi. Leda, že bys tam byl dřív. Jestli se nás někdo pokusí osvobodit násilím, také nás utopí, takže se o to nepokoušejte! Pěkný, co? To nechápu. Proč Fraker drží rukojmí na americkém území? Protože má nedobytnou pevnost, ke které se nedá tajně přiblížit po moři ani vzduchem. Jen pod vodou a tam jsou žraloci. Jednou jsme tam cvičili. Byly jich tam stovky. Bylo to fakt hrozný. Jo, ale proč nezůstal v San Dominiku? Protože chce svoje prachy. A tady na americkém území má Galinda pod kontrolou. A v tom udělal chybu. Přesně. Můžeme na něj. Chtěl jsi ho dostat. A já ti teď dávám tu možnost. Asi mi něco ušlo. Říkal jsi, že si dostal rozkazy. No, to je taková nejasná oblast. Dám vám informace. Můžu vám nabídnout taktickou podporu. Ale v zásadě jde... O tajnou operaci. Něco nevyjde, jsme sami. Prostě neviditelné komando. To jsi chtěl, ne? Dostat Frakera. Jestli tě to utěší, jdu s vámi. Co tak náhlá změna? Navíc, co ti tví politici? Kašlu na ně.
Vítej doma. Mluvil jsem s Chasem a Derekem. Jdou do toho taky. Máte tu nahrávku a dám vám všechny údaje. Máte asi tak 30 hodin, než Fraker začne zabíjet rukojmí. Dej pozor na to, co si přeješ. Jmenuji se Carol Todová. Patřím k To je Galindo. 3:30. Přesně na čas. Teď to začne být zajímavý. Pane Galindo, tak co vy na to? Pořád jsem v řetěze. Bez obav, já to mám zmáknutý. Je tam obrněnec? Ano. Fajn. Cestou se převlečte. Ozvěte se z letadla. Mělo by to být za 20 minut. Počkejte, taky chci s vámi něco probrat. Frakere! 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 Jdeme. Jakou část bitvy máš nejradši? Kdy ti srdce buší nejvíc? Až při prvním zabití. To uběhne rychle. Já to mám právě teď. Když začíná odpočet k hodině H. Co je tohleto za letadlo? Tohle Fraker požadoval. Taky se zmínil, že jste úžasný pilot. Jo, ale zapomeňte na to, že bych v tomhle letěl až do San Dominika. Ne, letíte na Ďábelský ostrov. Další z jeho požadavků. Už jste v tom někdy letěl? Jednou, jako malý kluk.
Dělej. Tam dosáhnu. Do výbuchu 1:12. Snaž se. Skoro to mám. Ještě jednou a zabiju tě. A co teď? Nevím. Najdem cestu ven. Tamhle je. Budeme nad ním kroužit. Tak jsme tu, Frakere. Přiveď rukojmí někam, kde na ně uvidím. Počkej, to si pleteš. Ty tady nemáš co poroučet, Pauci. Nepřistaneme, dokud neuvidíme rukojmí. To nepůjde. Je mi líto. Nejdřív chci vidět Galinda. To uvidíš. Když mi totiž neukážeš rukojmí, uvidíš ho padat bez padáku. Radši mu to vysvětlete vy. Poslouchejte mě, Frakere, nesnažte se předvádět, jaký jste chlap. Takže teď mu ukažte, co chce vidět. Já se o nic nesnažím. Udělejte to, jestli chcete ty peníze. Přiveď tu hulku. Tak jo, budíš. Pořádně se koukej. Jednu ti ukážu. Na chvilku. Roji. Pomoz mi.
Je to čistý. Pro Granda je to sranda. Máš ten žraločí zub? Jo, na prsu. Otevři. Ty tam, ty, pojď ven. Ne. Dělej. Ne, já nechci. Nechte mě, prosím. Prosím, ne. Modlete se, aby to zvládl. Prosím, ne. Nechte mě. Ne. Nepuste mě. Ne, puste mě. Jestli chceš žít, tak přestaň. Jsi. Vidíš ji? Je v pořádku. Ale jestli okamžitě nepřistaneš, Kraken ji pustí. Přistane. Tak pojď. Dobrý, mám ho na mužce. Pohyb. Jdeme. Pomalu. Tudy, no tak, pohyb. To je ono. No, ti. Padej.
Veďte ho k těm rukojmím. Ať pozná, jaké to je být v kleci, jako zvíř. Jestli někomu ublížíš, srovnáme to tu se zemí. Dokud držím trumfy, tak sotva. Hoďte ho do kopky. Jiné! Ta jde se mnou. Hezký rukojmí. Zapomeň. Se vždycky může hodit. Hni se. Mám ho hned oddělat? Ne. Druhé kolo pro pana Galinda. Já se postarám o ty střely. Nazdar. Posílá mě Frejka. Je ti smutno? Dobrý. Hledám klíče. Pomozte nám! Jo, přišli jsme vás osvobodit. Díky bohu. Jste všichni v pořádku? Jo. Jde to. Dobře mě poslouchejte. Nedá se nic dělat. Musíme ty dveře odpálit. Dostaneme vás ven. Jen klid. Klid a dostaneme vás ven. Tak jo, nálož do každého rohu. Vy tam uvnitř! Jděte všichni co nejdál! Bezva! Můžem? A teď bacha! Nic, vydrželi to.
Už jen 5 vteřin. Panem, pomozte nám! Baker odpálil potrubí. Musíme je dostat ven, než se tam utopí. Pospěšte si, utopíme se! Dostaňte nás ven, prosím! Zachovejte klid, už jdeme! Musíme honem pryč! Pohyb! Nálože na místě. Vydržte! Běžím! Jo. Musíme je dostat ven, nebo se utopí. To bych se na to podíval. Musíme ty dveře oslabit. Vydržte, už to bude! Ani hnout. Michael! Pozor, granát! Díky. Není zač. Vlez si dovnitř. Já už se těším na ty prachy, diamanty a spoustu whisky. Povězko! Už jsi byla v Riu? Teď jděte od těch dveří, prosím.
Dělejte, honem. Kde sakra je? McBride! Raker byl jen blázen. Pusťte mě a já vám dám. Co si řeknete? Jen šetřete. Vracíte se do báně, nastupte si. Tudy. Máme křídlema. Nastavit, stát! Poctu vstát. Odzdravit. Seš doma, JJ. Odpočívej v pokoji.
To bych rád věděl, co JJ v těch kartách viděl. Je to jen pověra. Od tebe to sedí. Věříš na znamení, řídíš se svými sny a spoléháš na všechno od čajových lístků až po kuřecí vnitřnosti. Vnitřnostem nevěřím. Moje teta čte z čaje. Tvrdí, že na dně šálku vidí budoucnost. Jo, můj děda čte z bublinek z půl litru piva. A víte, že starý Roče má třínohýho psa? Tak jak to bude, he? Jdeš do toho? Jsme jeden tým, ne? Hunter do toho jde a tihle kluci taky. Podívej, Andy slíbil, že nám přihraje všechno, co by sami v úřadu nezvládli. A něco by prý měl hned teď. Nemůžu o tom mluvit. Tak, s Bohem starému a sláva novému? Jsem v křížový palbě. A nemáš se kam schovat. Sláva nový. No, s ním můžeme počítat. Neviditelné komando až na věky. V českém znění Pavel Rýmský, Regina Řandová, Petr Oliva, Jaromír Meduna, Vladislav Beneš, Luděk Čtvrtlík, Miroslav Sajc, Petr Gelnar, Otto Rošecký, Ludvík Král, Roman Hájek, Bohumír Starý, Markéta Zárubová, Lucie Trmíková, Marek Liber. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Jaroslav Novák. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Dialogy a režie Marek Tomažič. Českou verzi pořadu pro CEN 21 společnost s ručením omezeným v roce 2004 vyrobila Česká produkční 2000 AS.